nechali ho rychle vyrobit. Takže jsem přispěl ke vzniku kandalského pravdu. V Hodkovicích zase kvůli mě vymalovali zasedací síní. Kudy přijedu, tudy prospívám. Prapor zůstane. No a teď už prosím, aby se váš prapor trošičku sklonil, abych poslal do hláče. Děkuji. A přeji vašemu praporu, aby se vstyčil, rozvinul. Mimochodem toto, protože jsem studoval vaši výkladu, byl původně tatarský válečník. Ale kronikář 16. století ho umylem zaměnil za rytíře Brnění. Tady vidíte, že historie se falšuje na každém kroku. Sedí v příležitosti městského znaku. A přeji vašemu praporu, aby se znovu vstyčil a už se neskláněl před nikým, ani před prezidentem republiky. Protože samozřejmě Lomnice je známa hlavně těmi lomnickými suchary. Myslím si, že jedno z prvních, co by měl pan prezident od nás udržet do Prahy si odvést, tak jsou právě ty suchary. Takže máme je takto v pěkném velkém balení, všichni čtyři druhy. Ale na usmířenou mu nabídnu jeden sladký suchár a on nebude urážený. Tak já musím říct, že s těmi suchary máme trošku problém, protože když se v Lomnici pořádá nějaká akce, tak ono je problém všechno nazvat suchar. Někteří si to berou osobně, takže proto i ten další dar. My jsme tady před lety ještě s tehdejším panem starostou Maslíkem dali dohromady několik vynikajících publikací o městu Lomnice nad Opavou. Není tam jenom ta novodobá historie, ale i ta starší a hlavně i ta sportovní, kterou se samozřejmě chlubíme. Takže jsme to tady panu prezidentovi připravili do takového pěkného dárkového balení a má to všechno v hromadě v jednom kuse. Já teda do Alp moc nejezdím, ale doufám, že tam není, že jsme jediní. Předposledním darem, který pro pana prezidenta máme, je taková drobnost, kterou doufám, asi pan prezident vystaví někde do okna. Já vám to, pane prezidente, takhle ukážu přes světlo, protože tam to je úplně nejlepší. Místního sklářského výtvarníka pana Ryby. Je to podle pana Španěla udělaná medaile prezidenta osvoboditele. Já jsem agent provokatér. Já mám ve své pracovně, protože jsem to nechal přinést, obraz Vratislava Nechleby Masaryka. Na psacím stole mám bystu Tomáše Masaryka a pokud jde o tu podobu, všichni většinou vypadá to spíše jako Petr Bezroční. Já věřím, že na tom tak myslím dobře. Tak a máme poslední dar a
musím říct, že se nás zesemil trošku škodolip, že se na nás dívali, že jsme jim vyfoukli toho jejich, ale já myslím, že pan Vladimír Komárek, autor této grafiky, tak, že je tak trochu i náš, protože měl Lomnici velmi rád a velmi rád mezi nás tady do Lomnice jezdil, takže pane prezidente, to je náš poslední dar. Já mám Vladimíra Komárka hrozně rád. Děkuji. Vypadám z hlubce duši.